vyhrál soutěž o setkání s Kateřinou Valachovou. Zo to sám přihlásil. Ale já jsem si myslel tak do půlosti, že nepřijde. Někdo mě pomluvil vlastně, že chodím pozdě. Musím říct, že brněnská lobby a sekce na ministerstvu školství má silné zastoupení. Takže je možné následně uspořádat v rámci tady Brňáku a Krajanku setkání s legislativní náměstkyní, sportovní náměstkyní a tak zkrátka... Z náměstky pro vysoké školy. To máte do dubna, pozor. Zkrátka, dá se říct, že máme co nabídnout. To, aby vůbec byl školský rozpočet, aby ty prachy byly ve výhledu, aby byla nějaká systémová motivace učitelů, začíná to kariérním řádem, ale zdaleka politika nekončí, to je vlastně jenom jedna věc. No a končí to vůbec se změnama financování škol, aby ty peníze v té roztříštěné soustavě fakt putovaly k těm dětem, jo. A učitelům, který opravdu teda učí, jo, před tou tabulí. A to jsou vlastně, bohužel, jako takový, ne teda moc sexy, takový jako jsou to suterénní záležitosti, že jo, jako že voliče, ale změnili jsme financování škol, jako to super, poslala třídu. No, jako slyším to tam. Učitelé, jako prostě konečně mohli být motivaci, předám jim peníze, no, tak v našem prostředí, jako že by jako někdo někomu přál, to taky asi ne, tak to taky asi ne moc, jako taky nic moc, no. No, trošku možná ten školský rozpočet, to tak nějak všichni cítí, že se to snad jako týká nějak víc a všech, tak možná to, ale jako opravdu my potřebujeme, bohužel, jako vůbec tady ty tři základní kameny. A já musím říct, že když jsem vlastně nastoupila do funkce, tak jsem řekla dané světě, že tyhle tři věci potřebujeme a potřebujeme je současně. A řekla jsem to pořád, že je potřebujeme současně. A všichni mi dali jako teda obchvat na čelo, ti, co mi mali rádi, ne, tak mě spíš jako uvěřil. Dana říkala, tu neděli, vyber si jednu věc. Ať jsi úspěšná. Ale jako bez těch tří věcí současně, já jsem ráda, že teď za ten rok a půl si myslím, že to všichni pochopili. Podotýkám mě napříč politickým spektrem ve sněmovně, protože nevím, jestli jste si toho všimli, ale za posledního tři čtvrtě roku všechny věci jsou ve školském výboru hlasované jednomyslně, prostě všechny. Jo. A to já si hodně cením, protože ono potom na těch, kdo chce ty vlády, tak je to nějaká šance, že se to prostě ty věci budou pořád tak nějak aspoň jedním směrem, toto školství hodně potřebuje, aby to nebyly pořád nějaké klíčky. No, že ty tři věci byly sebe. Já nevím, co byste chtěla být. Já se přiznám, že o tom hodně přemýšlím. Rozhodně si myslím, že když jako chce člověk dělat tu ministerskou nebo vysokou exekutivní funkci fakt poctivě, tak rozhodně nemá pocit, že to je nějaká práce na celý život. Jo. To si myslím, že by takhle být nemělo. A dokonce si, zaprvé si myslím, že to není zvladatelné. Prostě nedá se to dělat takhle jakoby na fakt jako plné nasazení tak dlouho. Za druhé, kdybych měla říct nějaký čas, tak si myslím, že dokonce i úspěšný minister, tak by se měl za maximálně dvě funkční období sebrat, odvalit kufr a vyrazit zpátky do praxe. Aby se jako to zase zažil jakoby z jiný strany. To je jako takový jako časový můstek. A co se týká těch mých jakoby ambicí, tak já se přiznám, že já bych hodně chtěla dokončit ty tři věci. Jak já říkám, jagrovský hat-trick. A to budu docela spokojená, jestli se to podaří. Potom bych chtěla, aby, a to se proto snažíme jakoby zajistit tu podporu napříč, aby vlastně ty věci pokračovaly, jo, nějak rozumně, aby to nebylo jako jak na hůl plašice, to si mě zdá, nechci zakřiknout, ale že by taky mohlo klapnout, tak to bylo taky spokojená. No, potom samozřejmě nebudu zastírat, že chci, já rozhodně o to budu bojovat, aby sociální demokracie vyhrála ve volbách, ale i kdyby se tak nestalo, nebo i kdyby dokonce se stalo, že sociální demokracie nebude pokračovat jako vládnoucí i na zvládnoucích stran v rámci vlády jakoby do budoucna, tak jako pro mě, jakoby myslím, získat té funkce, jo, jakože ministr, neministr, pro mě to není zase taková katastrofa, pokud se podaří ty dvě věci, co jsem říkala, že jako budu vidět, že nějak se něco dobrýho podařilo. A co se týká těch mých dalších profesních ambicí, tak já jsem právník, jako nebudu zastírat, že právo je moje srdeční záležitost, takže určitě bych se třeba rozvíjela v rámci práva, ale přiznám se, že už jsem i jako přemýšlela nad nějakými jako jinými bláznivými nápadama, protože já mám hrozně ráda, já jsem děda byl jako šéf jako studentské fabriky, jo. A
Mě prostě nelíbí ty fabriky, jo, strojírenské. Já bych normálně dělala, jako, že bych jako tam prostě jako nějaký ten plán, jako jo, prostě jako kam to má směřovat, se má rozvíjet, jo, jako víc lidí, víc inovací, větší prachy pro lidi, víc zakázek, jo, že to jede prostě. Teďka prostě jako to zaplavíme nějakýma novýma výrobkama, trhy, jako jo, prostě checkmate, jo, jdeme do toho. Tak to je něco takového, jako jo, to, já se přiznám, že nad tím jsem přemýšlela, jo, že bych jako takhle, takhle jako prostě úplně jako udělala třeba nějakou takovou změnu, takže vůbec nevyučuju, že třeba já nevím, v další dekádě, jo, že se neobjevím jako takhle, jo, najednou byl kapitánka jako českého průmyslu. No.